jsme právě ve vlaku z Tbilisi do Jerevanu a čeká nás ještě hranice, kterou musíme překročit. Je asi 3:45 ráno a náš vlak zastavil na hranicích, takže musíme ještě teďka sehnat nějaký potřebný razítka, aby jsme se dostali dál. A jestli jsme to pochopili správně, tak arménští celníci, tak ti už potom projdou jenom vlakem a stoupne se to ve vlaku, ale na gruzínské straně holce musí ven, tak jdem na to. Teďka máme pasovou kontrolu. Nechtěla jsem moc stávat, ale vždycky jsem čekala, když někdo prošel, když už nás budu čekat, že už to je, ano, takže to má trošku jako na traní. Ale v pohodě, no. Nechci si mi to absolvovat teďka znovu za chvilku, ale aspoň člověk je venku. Na čerstvém vzduchu. Dobrou míči. Něco zase děje, protože zvenku se ozývá štěkot psů a tady ve vlaku dětský pláč. Je to ale jen pasová kontrola arménských celníků. Proběhla bez problémů. Předtím, než jsme však sedli na noční vlak z Tbilisi do Jerevanu, jsme projeli Gruzii a strávili několik hezkých momentů v naší oblíbené metropoli Tbilisi. Stěnou. Já taky nemám úplně nejlepší boty. Vagon číslo 9. Míši, dobré ráno. Juhu, Míši. Takže Míši, podíváme se na ceny v Arménii. Tady se platí dramem. 100 dramů je 6 korun. Tady máš maso za 12 korun. A mně se líbí, že oni nešetří s těma, že nedělají ty malé kostky. A kostíznej takový. A vejce 80 halířů. Vítej v ráji, kočičko. Tohle je poslední funkční mešita v Jerevanu. Pěkně stará, krom toho, že tady prodávají suvenýry, tak tady i probíhají modlitby. Dobrý. Konečně jsme asi po 2 hodinách v Jerevanu našli to, co jsme chtěli. Obskulku nebo žvejku? Oboje? Ne, to je žvejka. A jo, ty už točíš, tak pojď. Která doufám, že barevná. Je, Je. zkus si hodit. No, nádhera.
Dáme si to ještě jednou. Náročnější schodová. Jinak je tam takový hořko-sladký výhled na Ararat, který je symbolem Arménie, je všude na pase ho máme, je značka alkoholu. Máme to všude možně, přitom to není vůbec na jejich území. A tak posvátnou Arménskou horu, kde to kdysi zapíchnul sám Noé, mají dlouhodobě zapůjčenou Turci. Jsme v centru Jerevanu. Kousíček od místa, kde máme hotel, a tohle je taková městská čtvrť Koní. A působí trošku jako kamenná kolonie v Brně. Ale není to úplně... Není to úplně o hezkých art domečcích, že to takový fakt takový boudy nebo jak nějaký hroměný domy. Ale vypadá to, že je docela hodně lidí a vypadají šťastný. Ale tady bude pěkný žigulík teďka. No fakt. Tohle tradiční arménský dům Jerevan. Tam jsme byli pozváni na pomerančovou šťávu. Čekáme, než to paní vylisuje. Šťáva. Tak jsme ještě pořád v Jerevanu a potom, co jsme tady teďka nachodili úplně nespočet kilometrů v šílených vedrech a předtím jezdili ve vlacích a tak, autobusech, tak jsme se rozhodli, že už je čas vzít si nějaký auto. Měli jsme mít Ladu Nivu, ale to nakonec nedopadlo, tak místo toho máme japonskou střelu, Nissan X-Trail nebo co to je, takže se teďka budeme přesouvat chvíli autem, uvidíme, jak to půjde, no. Je to takový střed trošku. Teď jsme dojeli kousek za Jerevan na takovou první významnou památku, kterou je antický chrám Garny. Podle všeho postavil arménský král Trdat I. a byl zasvěcený bohu slunce, což potom, když přišel král Trdat III., který jako první vlastně uznal křesťanství jako státní náboženství, někdy v roce 305, tak oni všechny ty pohanské stavby strhli, kromě tady té, protože se jim asi líbila, anebo už to byla škoda to možná bourat. Víš, kam pojedeme dál? Na ještě jeden klášter. Klášter Geghard je třešničkou na dortu pro milovníky historie. Tato stavba ze 3. století, zapsaná na seznamu UNESCO, je skutečným architektonickým unikátem. My ho viděli opět ve verzi s lešením, ale aspoň tady byl chládek. Projíždíme teďka vypravlou krajinou směrem na jezero Sevan. Když z ničeho nic jdou podél krajinice 2 lidi, tak Míša říká, nevezmeme je. Tak oni ani nestopovali, jo, když to nebyli stopaři, ale tak jsme je vzali. Kus jsme je teďka vezli a měli jsme s nimi docela zajímavý hovor. Ptali jsme se, jestli jsou, byli to teda Rusové, a ptali jsme se, jestli jsou na dovolené. Holka s klukem a holka, že jako ona je, že jo, že je z Kazaně, ale ten kluk, že úplně ne. Ale že tady vlastně ani nežije, ani nepracuje a postupem času vlastně z nich vypadlo, že utekl, aby nemusel narukovat. A teďka se schovává tady v Jerevanu a jeho cílem je dostat se do Gruzie, kde chce splynout s davem. Tak jsou to takový smutný příběhy lidí, který člověk potká na cestách, ale holt to tak je. A my jedeme dál. Ale kamas. Nevím, prostě byly nějaký petláhové u silnice, tak jsem to koupil, no. Pán říkal, že to je nějaká šťáva, ale fakt nevím z čeho. Trošku nakvašený to je, i mně přijde. Co to je?
Co to je? Dobrý. Kolem jezera Sevan jsme dojeli až do horského města Dilijan. Uděláme takovou tour teďka malou? Tak počkej, pojď nejdřív machneme tady na sociálku. Ubytovali jsme se u paní Lilith a čekalo nás tam kromě milé paní také setkání s mladým Francouzem a několika dalšími Rusy. Okay. Like, it's my favorite song and I'm going to butcher it. Never mind. Go on. C'est là qu'on s'est connus, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, nous ne mangions qu'un jour. Tak jak hodnotíš včerejší večer a noc, Míši? Tak já bych tomu dala tak 9,5. Já jsem chtěl dát 9,8. Nebo paní byla milá, trošku jsme se nikdy nepochopili. Tak jsme stále v městě Dilijan, což je, říká se, takovej vlastně arménský Cermat. Je to tady obklopený horama. Každopádně teďka jsme u pomníků padlých Sovětů za druhé války. Sověti tady celkově mají hodně pomníků na každém rohu. A je pravda, že kam přišli, tam se pak dařilo. Tak tohle je takový zajímavý pomník. Ne, tak lidé tady povídají, že jako švýcarský Cermat se k tomu možná ani dá připodobnit. Že tady je to ještě Jako, úroveň lepší. no, já můžu s čistým svědomím říct, že určitě švýcarský Cermat se tomu nedá připodobnit. Možná nějaký jiný sovětský Cermat. Tak zatím, co já scháním kabely, který teda už mám, a někoho, kdo by nám nastartoval auto, protože se vybila baterka, tak Míša si tam hraje s psékama. Nakonec se poblíž objevil dobrodinec, pan Radzik, který nás se svým žigulíkem zachránil. I když to zprvu nevypadalo dobře, nakonec náš Nissan přece jen naskočil. Pohoda. Tak já to jdu taky. Tak nás zase ta sovětská technika zachránila. Jen teda pan Radzik si už prý šetří na Mercedes. Poblíž centra Dilijanu jsme ještě zaskočili prozkoumat nevšední dětské hřiště z kolotoči. No, ale teď už radši pojedem. Ano, toto je on. Možná ten nejznámější klášter v celé Arménii. Nebo to jsem si aspoň myslel, když jsme se k němu několik hodin harcovali. Nakonec jsem si jenom spletl názvy, ale zase tady nebyl ani jeden turista. Jsme teďka v takovém horském městě už poblíž hranice s Gruzií, ve městě, myslím, Idživan to je. A jo, tady už je vidět, že se to tady spravuje. Já jsem si dal šašlík, ale z toho jsem si dal jakýsi chleba s petrželí a s koprem. No a teď se jdem na chvilku naložit do sanatoria. Tak jdem. Idživanské sanatorium je jako stvořené pro urbex odpočinek. My se ale dlouho nezdrželi a pokračujeme podél azerbajdžánských hranic směrem na sever. Tak tam za tím jezerem už leží Azerbajdžán. Skoro by člověk řekl, že tam takhle dojde na pohodu pěšky.
a my přijíždíme do malebného města s italským názvem Alaverdi. Co? Tak jsme ve městě Gyumri, což je vlastně druhý největší město v Arménii. A je hodně známý i tím, že tady v roce 1988 bylo veliké zemětřesení. A tady vidíme věžičku kostela všech svatých, který je hnedka tady přede mnou a kterou jste ji nechali na památku nebo na počest, nebo jak to říct, na památku. A tady tenhle kostel zbudovali znovu, jako spoustu dalších jiných budov. Předtím, než ale opustíme Gyumri, musíme ochutnat místní specialitu. Spasiba. Spasiba. Jo, teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje, ale když přišel ten klučina, měl to na triku, jak si vzpomínám, že je to pončik a mončik. Pončik je s vanilkovou náplní a mončik je s nutelou. Nějaká zabijárna. No nic, Míši, dobrou noc. Dobrou noc. Včera večer jsme se přesunuli už do vyšších poloh. Přespali jsme takovou luxusní noc v kufru auta, aby jsme brzo ráno vyrazili na nejvyšší vrchol Arménie, Aragat. Tak mašírujeme a není to jenom vlastně jeden vrchol, jsou tam 4 vrcholy. Severní, jižní, západní a východní. My bychom nejradši dobili ten severní nejvyšší, ale ten zároveň nejtěžší. A už se nám trošku hůř dýchá, takže uvidíme, ale jsou tady moc krásné výhledy na protější Ararat. Kam bychom taky rádi šli, ale jde to. Tak uvidíme, jestli se nám podaří aspoň jeden z těch 4 vrcholů, no. To je ještě daleko a vysoko. Dobytí severního vrcholu. Začíná trudomyslnost. Ujení. Tak, postupujeme dál. Už takovýma drobnýma suťoviskama. A za chvíli budeme v sedle. 3800 metrů a tam si vybereme, který z vrcholů potom půjdeme. Někteří říkají, že je dobrý obejít všechny 4. Ale to máme tak 10 hodin zpoždění. Jo, to máme tak 10 hodin zpoždění, jo. Nevadí. Tak už vidíme jako náš dnešní cíl, ale nevím. To je severní vrchol, ale vzhledem k tomu, že se tam jde tak, že se teďka musí sestoupit do toho kráteru úplně jako hluboko a tamhle do toho sedílka a pak to zase jako vyšupnout, tak no, nevím, jestli nejlepší tady na ten, co je přímo už nad náma. Aragat, severní vrchol zdolán, 4080, gratuluji. Jaké jsou tvoje dojmy z výstupu? No, bylo tam všechno. Slzy, pot, Suť? Jo, nebylo to Takže- úplně. ale hezké výhledy. Když mám jako
od Wafu se podívat. Ne, je to moc hezké. Jsem ráda, že jsem to zdolala. Píši, tak to slavnostně bouchni. Taky ruku. Kaspickou. Klasická kýmka kaspická. Jo, ale voní fakt dobře teda. Píši, tak co? Nejlepší pocit na světě. Tak jsme na nádraží v Jerevanu a někde tady by měly být maršrutky, který teda doufáme, že by nás měly odvést na jih, ale musíme ještě pohledat a nádraží vypadá hodně dobře. Tak jdem. Tak se nám ani po několika hodinách nepodařilo sehnat žádnou maršrutku z Jerevanu dolů na jih. Chtěli jsme do města Goris a nakonec, když už to vypadalo beznadějně a byli jsme i takový otrávení, tak nás zastavil jeden chlapík, že nás odveze do toho města, že tam jede. Cestou teda jsme ještě nabrali další 3 lidi, takže nás jede celkově, myslím, 6. Já sedím vzadu s ovocem. Ale potkali jsme moc milí lidi, kteří nám zároveň řekli víc tady o té situaci v Arménii. A my teďka jedeme kousek k hranicím s Náhorním Karabachem. A nutno říct, že to tam je teda ta situace opravdu velmi napjatá, protože už více jak půl roku, asi 8 měsíců, je ten jediný vlastně koridor, kterým se dalo dostávat z Karabachu do Arménie, tak zavřený Azerbajdžánem a údajně tam dochází k nějaké humanitární krizi, ale nikdo to moc neřeší, takže jsou tady v Arménii kvůli tomu i velký protesty a neví se moc, jak to vyřešit. Ten koridor hlídali ruští vojáci, kteří ale se nějakým způsobem stáhli a už to nejsou schopni udržet, takže pro Arménce teďka vypadá hodně špatně, že o to území přijdou, navíc se spekuluje, že se zase otevře nějaký válečný konflikt, že to ten Azerbajdžán připravuje. Že paní nám o tom moc zajímavě vykládala a je to taková těžká skutečnost tady té země. Každopádně tady jsou arménští vojáci a vypadá, že se spíš stahují, než že by jeli do Karabachu. A my pokračujeme dál. Jízda je teda velmi divoká s tím pánem. No. Občas předjíždí třeba 3 auta za ráz. Ve všech směrech. Ten pán jde trošku jako prase, ale... Jako ta jízda je vydatná, no. A teď jsme na chvíli zastavili tady na tržišti s ovocem. Ukáž, co je v sáčku? Dostali jsme zadarmo. Dostali jsme jablíčka. A po několika hodinách divoké jízdy se přiblížil náš cíl, město Goris. Nekonečný úplně. Ale jsme tady. Zároveň sedět vedle Georgiho na sedadle smrti. To nemusíš pak. To mi dovrkou mamíka. To začat odpadat. Evropa na jednom místě tady na tom náměstí. Ani ne 20 kilometrů od Lačinského koridoru a hranic s Náhorním Karabachem a zhruba 65 kilometrů od hranic s Íránem je usazeno v údolí obklopeném horami poměrně mladé město Goris, vystavené pod taktovkou německých architektů. My se odsud vydáváme pěšky prozkoumat okolí a hlavně Starý Goris, tedy skalní město.
Jedeme do Tatev, to je klášter vysoko, kam vede nejdelší lanovka na světě, 5 kilometrů. Co myslíš, že to bylo? Já myslím, že to byla arménská svatba. Ale takovou bych nechtěla. Ale ne, ten byl špatné. Byla to svatba asi, že? Bylo tam několik turistů, nevěsta, že měli hodně civilní oblečení. A tam líbali nějakou asi Bible to nebyla, si myslím, ale něco tam líbali. Jo, bylo to zajímavý. Nebylo by mě, jak to dopadne, ale vypadá to ještě na dlouho. Ale jak někdo jakoby dokáže zaparkovat žigulík na takovém místě, to nechápu. My jsme teďka docela dlouhou dobu scházeli od kláštera Tatev, kde hodně lidí vyjedou tam lanovkou a už potom nikdo jako nechodí pěšky dolů, protože je to docela hodně výškových metrů, ale my jsme tady tu cestu si dali a je tady úplně krásný místo, je tady opuštěný, no vlastně ne úplně opuštěný klášter, který se v mapě jmenuje Anapat. Vypadalo, že tady vůbec nikdo není, ale je tady jeden člověk, nějaký mnich, který se tady modlí. A jinak je to ale úplně rozsáhlej, opuštěný komplex uprostřed takového kanionu. Hrozně zajímavé místo. Má to úplně mega luxusní atmosféru tady. A my jdeme pak ještě na Ďáblův most, ať už je to cokoliv. Ale hustý. Jako je hustý ten pánec tady bydlí. Asi jo. Přemýšlíme, že největší riziko tady jsou asi pavouci, než jsme narazili na tuhle cedulku. Takže, jak říkala Míša správně, na co bychom nechtěli narazit? Na brown beer. Na brown beer. To ne, no. No a tady doleva není cestička? Tak jsme přišli k Ďáblovu mostu a neměli jsme jak se odtam dostat. Asi nás čekalo 1200 výškových metrů. A je tady moc hodný pán, který nás vzal do svého auta.
A jak ty zовут? Самвел, ну само. Мне Европу Самвел говорит. Пускай Азербайджан, Турция, у нас враги. А смотри, маленькая Армения, большой Турция, большой Азербайджан, да, маленькая Армения, он воюет. Это два государства большие. Да. Вот Армения такое сильное государство. Здесь люди добрые. Dobrý. Tak stopujeme další vozidlo. Snad nás někdo vezme, no. Pan Samo byl moc hodný a dovezl nás na takový uzel. Zastavil nám zajímavý spolucestující, ruský soldat Maxim, který je v Arménii na misi jako mírotvorce zajišťující bezpečnost Lačínského koridoru. Potom, co jsem ho opakovaně ujistil, že Československo skutečně nebylo součástí Sajuzu, nás vysadil a dál už jsme museli jít zase pěšky. No ne, tak dívej občas, ty, jak je to tady třeba popraskaný, tady. Jenom plast. Zastavil úplně na nejhorším místě, tady to se kinkla. Trochu jsme si odpočali a vyrazili jsme dopoledne na asi poslední místo, který stihneme tady na jihu Arménie. A to je skalní město Zorsk, nebo tak nějak. To se blbě vyslovuje. A jo, fakt tady žili do roku 1952 lidi, než řekli Sověti, že to je nedůstojný, jak tady žijou v těch jeskyních. Takže odsaď vystěhovali, ale zůstalo tady spousta vytesaných jeskyní, takových domů, i když ty domy, které tady asi stály, tak jsou rozebraný. A to zajímavé místo. Ale už jsme teda unavení, takže za chvilku jdeme a čeká tam na nás náš nový kamarád Spartak, který nás odveze zase zpátky do Goris a pak už ve 4 hodiny jedeme maršrutkou zpátky do Jerevanu. Náš čas v hornaté Arménii se nachýlil ke konci. Vrátili jsme se do své milované vlasti a taktéž ruské jednotky opustili náhorní Karabach. Ani ne měsíc po našem návratu zaútočila armáda Azerbajdžánu na karabašské území a po jediném dni bojů místní vláda kapitulovala a oblast se plně připojila k Azerbajdžánu. Smutná realita osamocené země. Jedno víme ale jistě, my jsme v Arménii nebyli naposledy.